Čau lidi, zdraví vás Checkbiker. Čau lidi, zdraví vás Checkbiker. Checkbiker je projekt, který jsem si vymyslela, protože mě baví pohyb, baví mě výletovat, cestovat a baví mě Česká republika. Nejen Praha je krásná, ale je spoustu míst v celé České republice, který stojí za to je vidět. A kolo je věc, která nás posune někam celkem rychle. Trošku si i zamakáme, takže myslím si, že to má smysl. Proto vzniknul Checkbiker. A vy ho můžete vidět nejen tady na Facebooku, ale i mám blog, který má trošku složitější název, ale tady, když se prokliknete, jste tam hned. Je zatím v angličtině, ale bude i čeština. A proč tady celý to video dělám je, v podstatě důvod je takovej, že já chci vaši zpětnou vazbu, chci víc fanoušků, mám jich málo. A vy mi můžete pomoct, protože když budete lajkovat a sdílet a hlavně o tom i mluvit, tak se to dostane k lidem, který to baví, který to zajímá. A vlastně já o tom tady mluvím, protože je to trochu slib, až někdy té energie nebude třeba tolik, tak se vrátím vždycky k tomu, co jsem vám tady napovídala a slíbila. Moje motivace, bude mi to dávat sílu, když budu vidět, že vás to třeba baví a můžete i aktivně se účastnit hlavně v sezóně, až bude hezky. Mám v plánu spoustu výletů, třeba loni jsme dělali výlet od pramene Labe, bylo to super, byla to sranda, viděli jsme toho hrozně moc a na mém blogu najdete fotky a i tam to popisuju, co jsme všechno zažili, jak jsme makali. No a další věci mám v plánu, můžete se určitě těšit, bude to velký, zajímavý a prostě budu ráda, když se to bude někam posouvat. Obdivuju lidi, kteří dělají, co je baví, co je naplňuje a to je vlastně můj cíl, takže dík za to, že jste se koukali, dík za mých dosavadních 64 lajků, kterých si moc vážím a doufám, že budou přibývat a mějte se fajn. Čau!